Takže čus, mé jméno je DJ Patrigaton, to je Let's Play na hru Left 4 Dead. Takže je to moje úplně první video a teď vám vysvětlím, co vlastně budu natáčet. Budu natáčet kampaně na hru Left 4 Dead 1. Ale budu natáčet po jednom charteru, takže dneska začneme No Mercy The Apartments. A tak a tak. Dáme difficulty normal, charakter random, takže nás to nastaví na někoho a start game. Ano, budeme hrát za Billa. To bude teď trošku déle trvat, jelikož natáčím. A už se FPSka pomalu zvedají. Pomalu, ale určitě. Půjdu se čajíku. Dělejte vy svíně krvavý. Ano. Tady vlastně na obrázku můžete vidět to, kam jdem. Ještě si musím přenastavit zvuk. Zvuk necháme tak, jak je. To je ideální. Vlastně asi nejradši hraju s brokovnicí tady. Ale pokud jde o střelné zbraně už jako vyšší, třeba na začátku mám asi o hodně radši teda tu brokovnici. Pro příště si zvednu ty zvuky. Jak jste mohli vidět, nemám originální Left 4 Dead. Přebijem. Ubijím se, nic tu není. Jednou jsem to měl i pilcky. Smrdí zasraní. Pilsky! Budou mé. Samozřejmě, že já jsem chtěl vlastně vydávat videa jednou za 3 dny. Pokud by to nějak nešlo, tak asi pravděpodobně vydám video později. To je logické. Headshot. Mrtko jedna. Kráva pitomá. Mně to teda není běžný, že bych měl plný život celou hru. Já ze začátku. Já jsem většinou ten, co o ně přijde na začátku. O ne, debile. No vole, teď jsem to zakřik, kurva. Nechci hrát na hard, protože vlastně párkrát jsem to zkusil. Řeknu vám to takhle. Hi bitches. I wanna shot you. I'm not a kill. I'm sorry, já nechtěl. Já vím, že moje angličtina je velice úžasná. Slez dolů. Přebijeme si zbraň. Nelez tu, co tu lezeš, co tu lezeš, co tu lezeš? Smrdenen. Krávo pitoma. Jak nepříjemné. Horda. Co tu lezeš? Co tu lezete vy zmrdění? Jak už jsem říkal, moje nejoblíbenější zbraň Left 4 Dead je brokovnice, ale úplně na začátku, jinak ji nedoporučuju. Teda jako, samozřejmě, že to je na každém vkus. Zkoušel jsem to i se snipou, ale jako měla docela hustou kadenci. Stačilo pár nábojů a vyvraždili se celou hru. Tyva, že by bylo poprvé, co jsem se ani jedno nezranil. 9! No prdele, to zakřik. Takže jakmile dojdeme do safe houseu, tak bude střih. A samozřejmě, že ty videa budou vycházet, jak jsem říkal, pravidelně. Pokusím se o to.
Pardon, že vydávám takový divný zvuky, ale to je u mě obvyklý. Dělejte vy židi. Kde jsou židi? Hrajme za mé oblíbeného. Pojď! Ha! Jsou v prdeli. Pojď ne, ty idiote jeden. A tohle je pro dnešek konec našeho let's playe. Pro příště se můžete těšit určitě na nějaký další gameplay. Pokusím se to hned natočit, ale zvednu si zvuk. Takže čau.